svojím tváří v tvář, cesta k vytvoření nejjednodušší cesty, jak s žertem říkám, je Tao. Rozmazání, soulad, směřuje stejně dobré, jako každé jiné paradoxní tvoří. Vedené, nepřipoutané, připoutané, hledání neopustí svůj pokoj. Další věc je z 27.11.2009. Tak ještě dám níž nosem ho za štrych. Ano, děkuji. 27.11.2009. Předrácení vzhůru nohama jako roční období, otoční kola do svého nejvyššího bodu, selhání ve tváře připomíná povstání, spirálu pokroku, ubohé parodie kruhu, zakázané chvíle, oddálení pádu, průlet komínem, manévr, v momentech triumfu se sne vytrácí, jen v vypjatých chvílích postavit se na vrcholu střechy, strašidla schopná udusit každou jiskru kdekoliv, potají v klidu okupovat slavnostní záměry, vnucuje přeludy, produkuje okrajové chyby, zaniká, zanechává po sobě prázdnou slupku, hodí se opět jako neviditelná ve sněžných jámách, krutých zón a prastin. Bukov. Rozmrzelé bílé světlo, které se ničemu nepřizpůsobuje. Už po několikáté stejná cesta lesem, pohlasem vyšeptané zvuky, připomínající slova jako vrátit se, nebo zahambení, odpojování skupinek. V prázdné přetuše se domáhám předchozí červnu. Oskrojc. Věnovat bolesti zmarněný půl den. V podzemních stanicích nepřítomného metra podbízivý krutý hlas, varující před zbytečným odchodem. Bílé dlaždičky ohmatané rukama bezdomovců, pospátku běžící videonahrávka vlastních odlišných životů. Oskojc. Zmatek v nastupování do vlaků, odklonování tratí, šipky, směrovky. V tunelu mezi podchody prodavači neúčastných snivých atrap. Dlouhý přeje s městem nad zemím, když doslova proniká skleněnými budovami hlavního nádraží. Na Herrstraße zas jinak nepřítomná dívka, od někud zdá se prchající, nenabízející pocit čehosi určitého, jen vzdalující se její pochupování do tobě neznámého rytmu. Po půlnoční autobusy, směr Kladov nebo Špandau Vasevák.